Ahoj, je tu další video, udělej si sám. Dneska budeme dělat tohle super roztomilýho kavaj, nebo takový kavaj přívěšek. Já vám ukážu teda jak na to. Tak pokud to chcete zkoušet se mnou, tak potřebujete silk clay nebo foam clay v různých barvách, ideálně v těchto těch duhových. A pak nějaký kousek tady řetízku nebo nějaký přívěšek. Já mám takovýhle, kde mám dokonce takovýto očko. Takže budeme potřebovat takovýhle různý barvičky, ode všech asi tak zhruba stejně. No já to udělám takhle na placeto. Připravím to. Prostě takový proužek. Nesmí to být úplně tenoučký a mělo by to být na všech stranách zhruba stejně rovný. Tak nějak prostě zhruba takhle. To stejný udělám tady. Můžete nejdřív váleček a pak takhle naplacat to. Tak, teď mám všechny proužky hotový. No a já je dám přes sebe. Takhle fialová, modrá. Trošku splácnem. Zelená, žlutá. Oranžová. A růžová. Takhle krásně to vypadá. No a teď budu přemýšlet, kterou budu chtít mít nahoře. Tak růžovou dám dovnitř, jsem se rozhodla. No a takhle to prostě zarolujem. To vypadá krásně už teď. No a teď to musíme vytvarovat. Budeme potřebovat třeba nůž nebo nůžky, můžu vám pomoct rodiče. Tak. A takhle vznikl ten efekt, ty duhy. Na obou stranách vznikl takový fakt zajímavý vzoreček, těch neonových barviček. Takže to dáme takhle. Teď potřebujeme ten řetízek, to dáme tady doprostřed. Necháme to kousek vykukovat na vršku. No a zabudujeme to takhle do sebe. Tak, aby to prostě takhle vypadalo. No a tady to budeme takhle k sobě dávat. No a teď z toho uděláme kouličku. Tak, takhle to hezky budeme rolovat, tady to musíme doupravit. No a vznikají opravdu nádherné barvičky. Vypadá to fakt moc hezky, já jsem si říkala, že ještě vezmu černou, protože jsem chtěla kavaj. Takže takováhle malá porcička, to bude pusa. A pak černí kuličky jako oči.
Tak, já jsem se podívat, ale jak to bude. Kvůli tomu přívěsku, protože potom to bude viset. Takže tu pusu jsem přesadila, protože to nebylo úplně přesný. Bylo to na špatném místě, takže a teď je to super, teď je to hezký. A tady to se dá ještě takhle dotvořit trošku. No a ještě dám tady takhle kouličku. Já jsem vybrala modrou. A ještě růžový, to budou tvářičky. No a pak už je to takový roztomilý kavaj obličej. Samozřejmě nemusíte tam ten obličej dělat, můžete to nechat jenom tak, protože mně to přijde i tak strašně moc hezký. No a když to necháte stuhnout, tak máte fakt překrásný přívěšek na klíče a myslím si, že to bude fakt originální. Takže dejte palec nahoru, mrkněte na další videa a klidně se pochlubte, jestli jste to dělali, jak se to líbilo spolužákům nebo kámošům. No a já se budu těšit příště, zmačkněte zvoneček a vidíme se.